druhé účastí na X Games se v medailové umístění teď do konce. Už má opravdu blízko zlatou medaili. A tam je mrkvička. Tam je mrkvička. Koudikem ten má na svém kontě dvě stříbra, ale jak jsem říkal, ze snowcrossu, tedy závodech na sněžných skútrech. To vypadá, že si připíše první úspěch postavení na pódiu i na snowbike. Koudy Matečak, ten už pomalu, ale jistě míří do finiše. Tady máme průběžného lídra. Brock Hoyer si kontroluje svoji druhou pozici, už poznal, že opravdu není v jeho silách dojet Matečaka. Zároveň má jistě přelet o tom,